Provozovat jakoukoliv činnost z oblasti kultury a na dobré úrovni nebylo nikdy jednoduché. Natožpak snažit se naplnit sál kina v období, kdy světu vládne video a nové vizuální technologie. Nejen kino v našem městě za poslední desetiletí pozvolna ztrácelo své návštěvníky a začalo být ztrátové. Podobnými problémy prošla snad všechna kina v malých a středně velkých městech. Půjčit si videokazetu za 20 je zkrátka pro většinu lidí stále výhodnější, než navštívit kino a zaplatit nejméně 50 korun za vstupenku. Město Brandýs nad Labem Stará Boleslav doplácelo na kino každý rok více jak 500 000 korun a proto se rozhodlo vypsat výběrové řízení na nového provozovatele a pokusit se tak najít zapálené nadšence, kteří by mohli opět povznést a vrátit kinu onu jedinečnost kulturního zážitku z promítání filmu Na stříbené plátno. No, tak do soutěže, kterou vyhlásil městský úřad v Brandýse nad Labem o provozování kin v Brandýse nad Labem Staré Boleslavy, čili o toto stálé kino a o letní kino v Houšce, jsme se přihlásili z toho důvodu, protože si myslíme, že, nebo mysleli jsme si, že jsou zde veliké prostor, nebo veliký prostor pro rozvíjení všemožných aktivit a chtěli jsme se to pokusit sami. Brandýské kulturní sdružení se poprvé veřejnosti představilo loni v červnu, kdy uspořádalo akci s názvem Hopsa hejsa do Brandýsa. Podle slov Petra Tuchoře však vznikne nová společnost s ručením omezeným s názvem Biák. Ta se bude věnovat výhradně provozu kina. Tak od začátku června začneme provozovat kino letní. Přesně začátek bude 3. června, což je sobota, a začneme naší úspěšnou akcí z loňského roku Hopsa hejsa do Brandýsa. Čili to bude věc, kterou začne letní kino. A samozřejmě od 4. června poběží filmové projekce a koncerty a podobně přes celé léto až do 1. října, kdy nejpozději 1. října se otevřou brány tohoto stálého kina, teď už myslím se dá říct, bude se to jmenovat Biják, a 1. října začne promítat tady. Brandýské kino a Staroboleslavské letní kino bude sloužit zejména pro občany našeho dvojměstí. V anketě jsme se tedy zajímali o to, co by návštěvníci kina nejvíce uvítali, co jim na současném stavu vyhovuje a co jim nejvíce vadí. Spíš to pohodlí. Pohodlí v kině, jinak co se týče filmů a zázemí, to vám vyhovuje? No, asi jo. No, asi více českých filmů v nabídce. Tady v brandýském kině mi chybí možná nějaký to občerstvení, tak co? Jinak jako... Si myslím, že jako filmy jsou dobrý, jako co navštěvovatelný, takže dobrý. Spoustu filmů, který třeba i kvalitních filmů, který běží v Praze v kinech, se do brandýského kina vůbec nedostanou. A když už teda bych chtěla mluvit o premiérových filmech, který běží, zase to budu srovnávat s tou Prahou, tak ty premiéry jsou tady hrozně zpožděný. Já preferuju trošku... Méně komerční filmy, než se tam většinou promítá. Já jsem typický návštěvník pražského kina Aero, takže přibližně ten repertoár, který se hraje v Aero, by mě velice potěšil. Když jsou dobrý filmy, tak v podstatě je jedno, jaký to kino je. Když nejsou dobrý filmy, tak může být skvělý a je to na nic. Nechodím, protože se vždycky čekám na to, než budou kazety. Protože se mi vyplatí počít si kazetu, než jít do kina a platit vstupní. Kdyby tam mohlo být víc teplo, že jo? A tak jako, když to pětkrát za to představení vypnou, že jo, tak třeba divný, no. Takže vůbec technická kvalita promítání. No, tak nějak, no. Jinak jste spokojený s provozem kina? Jako docela v pohodě, jako na tohleto kino bych víc ani nečekala, jako, takže jinak to docela v pohodě, no. No tak v brandýském kině 100% by měla být nějaká kavárnička nebo nějaký občerstvení, aby ty lidi, kteří čekají na ty filmy, si mohli dát kafe, nějaký dort nebo nějaký chlebíček aspoň, něco aspoň třeba studenou kuchyni. No a každopádně by měla být, pokusit vyřešit, teda je tam strašně málo místo mezi sedačkama. A jako tragicky teda považuji ozvučení toho kina, to je hrůza. Topení se nějak zlepšilo přes zimu už, tak jsem ocenil, ale zvuk, to je něco strašného. Mohla by být šatna, co dřív bylo, že jo, to není. Určitě by mohly být vylepšený toalety. No a vevnitř určitě, ale možná zlepšit čistotu. Určitě by byl ideální nějaký vylepšení zvuku určitě vevnitř. No a ne, možná vylepšení interiéru určitě nějak jako víc připoutat, no. Přece jenom dřív do toho kina chodilo víc lidí. A dneska, že jo, přece jenom každý víc jde třeba do Prahy, do Galaxie. Přece jenom tam už
to je o něčem, že tam daleko lepší zvuk, plátno i tak nějak to vypadá líp, no, než tady. Lepší sedačky, pohodlnější, lepší zvuk. Občas novější filmy. No, dost pozdě tady chodí. Rozšířit náplně funkce jako budovy, protože to, co tam momentálně se využívá, je tak asi 1/10. Těch možností je 1000, využívá se jenom jedna, dá se tam dělat divadelní představení, koncerty, další věci. Další věc, určitě by tam šlo udělat i nějaký restaurační zařízení k tomu. Dřív býval kiosek, to tam dneska neexistuje. Letní kino, tak tam se toho moc měnit nedá na funkci. Koncerty se tam pořádají, takže tam asi tomu není nic moc co vytknout. A určitě by tam měli topit nějak rozumně v tom kině. Noví provozovatelé kina počítají například s vystupováním profesionálních, ale i kvalitních amatérských umělců. Konkrétně by měl na podzim vystoupit například Václav Koubek nebo Petr Nárožný. Podrobně rozepsaný projekt nového provozu kina, tak jak byl předložen výběrové komisi, se lze najít i na internetových stránkách pod názvem Harmonie. Tam také zjistíte, že plány Brandýského kulturního sdružení jsou velkolepé. Ten projekt se mi hrozně líbí i z dalšího hlediska, že totiž by město jaksi přestalo do kina investovat další a další peníze, ten provoz byl ztrátový, každoročně asi 500 000 korun se tam muselo doinvestovávat, takže téhle té zátěže by se město zbavilo. Tohle všechno je pěkné, samozřejmě je ve mně taková malá obava, zda to nedopadne, jako když se Vladimír Železný hlásil o licenci na novu a potom většinu těch věcí, které sliboval, nesplnil. Pokud se podaří, řekl bych, i větší část toho, co Brandýské kulturní sdružení slibuje, tak bych to považoval za velice úspěšný projekt. Uchazeči o provoz kina byli celkem 4. Proč město vybralo právě Brandýské kulturní sdružení? Brandýské kulturní sdružení kromě běžných promítacích dnů a běžného promítacího scénáře nabídlo ještě velice zajímavý program práce hlavně s dětmi a zajímavý kulturní klub filmový, navíc rozšířený o takové malé občerstvovací zařízení spojené s internetovskou kavárnou a hlavně se nám tam líbila ta propojenost s místními školami a s dětmi. Nikdo z dotázaných respondentů se neobával zvýšení cen vstupného. Přitom jedny z mála lukrativních kin jsou pražská v centru, kde za jeden lístek zaplatí návštěvník v průměru 100 korun. Rozhodně se toho nikdo nemusí obávat. Naopak u některých projektů, jako je třeba to zmíněné nedělní odpoledne pro děti, tam jsme připraveni udělat všechno pro to, aby to vstupné bylo co nejnižší, někde kolem 20 korun. Jinak v celkovém průměru se rozhodně vstupné nějak zásadně nezvýší a pro stále návštěvníky, protože chystáme celý systém různých slev a předplatných a rodinného vstupného a podobně, tak pro stále návštěvníky předpokládám, že by mohlo dojít víceméně i k poklesu. Co si město slibuje od nového provozovatele Brandýského a Starobylsavského kina? Tak nejde o sliby, my jsme vybrali ze 4 účastníků výběrového řízení, předpokládám toho nejlepšího, Brandýské kulturní sdružení, které se bude transformovat na BIA Klub SRO. A je to sdružení, které se nám smluvně zaváže k plnění provozu městského kina a letního kina v daném rozsahu promítacích dnů, navíc s velmi bohatým, pestrým kulturním a společenským programem. V případě, že Brandýské kulturní sdružení nebo následně BIAK nebude plnit to, co v projektu bylo napsáno, co se stane? Tak to, co bude ve smlouvě, bude sdružení předpokládám plnit. V případě, že by nedošlo k plnění, je tam roční výpovědní lhůta, je tam smlouva na dobu neurčitou.